Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a dnešní video bude speciální, protože bude o drogerkových make-upech, korektorech, bázích a pudrech. Já se vsadím, že většina z vás, která mě sleduje, tak určitě aspoň jeden produkt tady z těch čtyř používá. Já osobně používám všechny, a protože mám poměrně suchou pleť a mám jako i radši samozřejmě už trošičku stárnoucí, když teda ta pleť se vyhladí trochu pomocí báze a i ten make-up mnohem líp přilne, ale vím, že samozřejmě ne každý používá bázy, ne každý potřebuje používat make-up, kdo se třeba mladší, máte ještě krásnou pleť, tak to vůbec nepotřebujete, někdo z vás třeba používá jenom pudr, někdo jenom korektor. Každopádně všechny tyhle skupiny tady dneska najdou nějaký drogerkový typy, co si pořídit. No a já bych asi úplně začala teda make-upama. Ukážu vám 5 mých top 5 make-upů z drogerie, který já používám úplně nejradši. A potom tady mám ještě jeden takový tip na úplnou novinku, kterou teda nepoužívám dlouhodobě zatím, protože samozřejmě v drogeriích je teprve chviličku, takže to ještě nemám tak detailně prozkoušenou, ale každopádně mě to úplně nadchlo. Tak, úplně bych asi začala make-upama třema, který jsou vhodný pro typy pleti i normální, i trošičku masnější, ale pokud použijete bázi, tak i pro pleť suší. Řeč je tedy o make-upu Rimmel Lasting Finish 25 hodin, který je naprosto skvělý. Já ho mám ve třech odstínech, tohle to je stovka Ivory, ale ještě ho mám v porcelánu, ten jsem si objednávala z zahraničí a potom mám ještě nějakou, myslím si, že 200 na léto. Opravdu tenhle make-up je vhodný podle mýho názoru, nevím jestli pro úplně jako aknózní pleť, ale určitě pro pleť, která je i masnější, skvěle drží, perfektně kryje, má takový, řekla bych, vysoký střední krytí, dá se i docela dobře navrstvit a dělá opravdu photoshopovou pleť. Pokud chci, aby mi make-up vydržel celý den, aby se nikam nehnul, tak určitě volím tenhle, protože dělá fakt nádhernou pleť a určitě ho všem doporučuji. Další make-up, který je docela hodně podobný tomu předchozímu, tak je Astor Perfect Stay. A já opět tady mám odstín 102 Golden Beige, což je, myslím si, že ten druhý nejsvětlejší, ale pořídila jsem si v zahraničí i světlejší odstín a nevím, jestli tam mám možná, že i o kousíček tmavší. Každopádně 102 se u nás prodává jako nejsvětlejší a je to na mě v zimě docela tmavý. Já bych řekla, že tohle je takový skoro můj letní make-up, protože opravdu není úplně světlej. Každopádně tenhle make-up bych zase doporučila klidně i na pleť normální a mastnější, ale s bází i na pleť suchou. Tenhle make-up dělá úžasný finish, opravdu zase to je finish jako z Photoshopu, prostě není ani nutný. Já teda tím, že mám suchou pleť, tak ani tyhle dva make-upy nemusím úplně pudrovat, jenom třeba trošičku ve středu čela nebo na nose, ale jinak ani já je pudrovat nemusím, ale samozřejmě zapudrovat je můžete. Jsou skvělý, prostě i tahle make-up je skvělý, používám ho dlouhodobě. No a třetí make-up, který bych řekla, že je vhodný i na normální, i masnější pleť, ale i na suchou, tak to je L'Oreal Infallible a já ho mám v odstínu 120 Vanilla a ještě ho mám, myslím si, že v odstínu 220 Sable Sand, což je taky můj takový jako letní odstín, tohle to je spíš zimní. Tenhle make-up je naprosto boží, opět vytváří takový, jo, já nevím, jestli jsem říkala, tenhle ten má taky takový střední krytí. Tenhle make-up má taky střední krytí a docela hodně mi připomíná starou verzi Trumače, protože krásně kryje, není na pleti vůbec jako vidět, s mojí pletí úplně nádherně přirozeně splyne a nedělá hlavně žádnou masku. Takže je opravdu skvělej. Ta stará verze make-upu Trumache bych řekla, že je tomuhle Infallible hodně podobná. Bohužel ta nová verze Trumache má mnohem menší krytí a je mnohem víc taková jakoby suší. Takže tam neříkám, že je špatná, ale nevyhovuje mi tolik. Ta starší bych řekla, že byla o hodně lepší. Každopádně Infallible make-up je skvělej, jestli potřebujete střední krytí, dlouhou výdrž a make-up, který na pleti prostě není vidět, tak určitě po něm sáhněte. No a potom tady mám ještě tady dva make-upy, které jsou vhodnější jako na suchou pleť, nebo no, já řeknu tři, protože jeden v podstatě je teda taková jako hutnější a hydratačnější verze tady toho Lasting Finishe od Rimmelu, já s ní teda začnu, a to je Lasting Finish Nude.
Je to tady verze tady toho make-upu v té skleněné lahvičce a je to verze, která je taková hutnější, hydratačnější, ale přitom má stejný krytí a všechny benefity tady toho klasického make-upu. Takže já právě v zimě přecházím na tenhle lasting finish. Skvělý je, že už i u nás mají i stovka je tohle ivory, kterou používám teďko, a 0,10 porcelán používám v zimě. Tenhle make-up je takovej hydratační, krytí má střední a na mý pletě taky skvěle vydrží, ale u tohohle make-upu je potřeba trošičku zapudrovat téčko a určitě bych ho nedoporučila pro pleť, která je opravdu taková mastnější, na to je vhodný ten klasický lasting finish. No a potom tady mám dva make-upy, který používám, dalo by se říct, výhradně, když mám pleť suší na podzim, v zimě nebo i třeba začátkem jara, a jeden z nich je teda Fit Me od Maybelline a druhý je Dermacol Truffle. Já bych asi začala tím Dermacolem Truffle, což je tady hydratační make-up a já ho mám opět ve dvou odstínech, v jedničce a ve dvojce. Teďko mám v ruce dvojku, která mi je teda teďko, ale jinak mám teda jedničku, která je dost světlá v zimě. To já hodně oceňuju u Dermacol make-upů, že vlastně oni mají hodně světlý odstíny, vhodný na naše středoevropské typy pleti, takže tam si i takový bledolky jako já vyberou. Každopádně tenhle make-up je skvělej. Opravdu má vysoký střední krytí, krásně splyne s pletí, skvěle hydratuje, nezalejzá do porů, do vrásek. Ani pod něj úplně nemusím použít bázi, je opravdu úžasný na suchou pleť, jednoznačně ho doporučuji, myslím si, že na masnou nebude. No a potom tady mám teda Maybelline Fit Me, já mám 110, kterou jsem si objednávala ze zahraničí, protože u nás jsou opravdu jenom hodně tmavý odstíny. Tenhle make-up je ještě teďko dostupný ve verzi Matte & Poreless, ale myslím si, že není dostupný u nás, že je dostupný jenom v zahraničí zatím. Což je škoda, protože je u zahraničních blogerek hodně chválená ta Matte & Poreless verze. Každopádně i ta klasická verze je skvělá pro suchou pleť, je hydratační a tenhle make-up dělá takovej ten hodně, dalo by se říct teda, že i tenhle, dělají takovej ten hodně jakoby glowy, lesklej finish, takže zase to asi nebude věc pro masnější pleť, ale pro suchou pleť je naprosto nádherný. Krásně se do pleti vpije, udělá fakt takovou zářivou, prozářenou, hydratovanou pleť. Zase ani není úplně nutná tady pod ten make-up báze. Neleze do porů, do vrásek, je prostě boží. To krytí bych řekla, že je takový lehčí střední. Nemá to tak vysoký krytí jako ty ostatní make-upy, které jsem vám ukazovala, ale je na pleti opravdu boží. Nejenom teda make-up je důležitý, ale i důležitý je samozřejmě i pudr, který vám zafixuje korektor a právě i make-up, aby vám držel, během dne se nikam nehnul. Já teda se přiznám, že pudru používám velice poskromnou, moc nepudruju. Ale a ani nejsem tím pádem pudrový specialista, protože nemám masnou pleť. Ale ukážu vám tady tři pudry z drogérie, které jsou moje takové stálice a které velice ráda používám a které podle mě jsou skvělý. Prvním z nich je pudr Wet and Dry od Dermacolu. Já už mám trošičku sešoupané, já mám odstín číslo 1. A je to teda, dalo by se říct, pudr a make-up, který vlastně právě se dá použít i na mokro a tím získáte i větší krytí. On má teda takhle normálně houbičku, zrcátko dole, což bych úplně já nemusela, protože to stejně nepoužívám. Každopádně, pokud chcete nějaký extra krytí a úplně úžasnou pleť jak z Photoshopu, tak na make-up doporučuji navrstvit ještě trochu tohohle pudru. Tenhle pudr je skvělý v tom, že tady má ještě nějaký krytí a přitom nevysušuje. Hezky, jako bych řekla, i zaplní pory, takže za mě je naprosto skvělý, strašně moc ráda ho používám. Potom tady mám stálici, která ještě v tom starém i balení, teď už mají nový, která je fakt skvělá a je hodně profláklá, a to je pudr od NYC Smooth Skin Powder a já ho mám v odstínu translucent, to znamená transparentní pudr. Já už ho mám úplně takhle vypotřebovaný na tu pánvičku, což je u mě div, protože já pudru opravdu moc nepoužívám. Tenhle je skvělej, nevysušuje, hezky zase zaplní pory, zmatní i a myslím si, že je fakt super a tenhle bych doporučila na úplně všechny typy pleti. V akci stojí nějakých 60 korun, takže si myslím, že vůbec za to nic nedáte ho vyzkoušet. No a poslední pudr, který je naprosto úžasný, tak to je pudr od Astor Perfect Stay. Já si myslím, že Astor umí prostě pudry a make-upy, jsou skvělý, já teda jsem si jejich make-upama spokojená velice. Já mám v ruce odstín číslo 200 nude, ale mám ještě i světlejší, myslím si, že 100 nebo 102, teď se nejsem úplně jistá. Tenhle pudr bych naopak doporučila klidně i pro pleť, která je trošičku masnější. Ne úplně asi aknozní, ale masnější být může. Tenhle pudr opět
zase dodá i nějaký krytí, hezky zaplní pory, dělá takovou sametovou pleť, dlouho vydrží, hezky zmatní, takže podle mě úplně super. Jak jsem slíbala, tak tady máme i moji top 5 korektorů. A já asi začnu korektorama od Maybelline, protože si myslím, že co se dá najít v drogérii nejlepšího za korektory, jsou právě korektory od Maybelline. Řekla bych, že korektory Maybelline umí skvěle. Sehnat se dá u nás korektor Fit Me, já ho mám v odstínu číslo 15. Tenhle korektor je velice lehoučkej, neleze do vrásek, samozřejmě takhle. Každý korektor, pokud ho aspoň malinko nezapudrujete a smějete se a už třeba nějaký vrásky pod očima máte, tak vám do těch vrásek zalézat bude, takže já doporučuji korektor malinko zafixovat transparentním pudrem, opravdu jemně, anebo nějakým světlejším pudrem, nebo třeba právě i světlým očním stínem, kterým krásně to okolí pod očima prozáříte. Nesmíte nanášet vrstvu, protože jinak to okolí pod očima vypadá takový starší a takový hodně prostě suchý. Takže já doporučuji, pokud máte právě už stárnoucí pleť pod očima, tak naťupat hydratační krém, nanést korektor a jemně zapudrovat. Každopádně tenhle korektor Fit Me od Maybelline má takový střední krytí, je velice lehonkej, má dobrou výdrž, krásně prozáří, podle mě úplně skvělej. Potom tady mám ještě dva korektory, který bohužel se nedají sehnat úplně u nás drogerie, ale jinak drogerkový jsou. Museli byste zajet k našim sousedům na západ, anebo teda objednat z internetu. Já jsem objednávala, myslím si, že z eBay a z Asosu, nejsem se teď úplně jistá, ale myslím si, že jsem kupovala tam. Můj úplně nejoblíbenější korektor od Maybelline je Age Rewind, je to takový ten korektor tady s tou houbičkou nahoře, která asi není úplně nejhygieničtější věc na světě, ale ta houbička se z toho dá při nejhorším sundat, ale já musím říct, že s tím nemám žádný problémy. Já ho mám v odstínu Fair. Tenhle korektor je úžasný. Je lehoučkej, to je tak lehký korektor a přitom má tak skvělý krytí a neleze do vrásek a nevysušuje, že opravdu ještě nádherně prozáří. Fakt jako top. Řekla bych, že se vyrovná, anebo že i předčí mnohem dražší korektory, který mám. Jestli máte suchou pleť, stárnoucí pleť, máte už třeba vrásky pod očima a potřebujete korektor, tak si ho rozhodně zkuste objednat, protože fakt je skvělej a není vůbec drahej. No a třetí korektor, který tady mám, tak je korektor Super Stay Better Skin, který je naprosto úžasný, já mám v odstínu 02 Light. Ten korektor zase dobře kryje, ten má opravdu pěkný krytí, tenhle korektor, neleze do vrásek, do pórů, nedělá starší pleť pod očima, vydrží, opravdu ten Better Skin Super Stay krásně drží, je super a myslím si, že i na normální pleť by šel, i možná na mastnější. No a potom tady mám dva korektory, které naopak se dají sehnat u nás v drogerii, jedním z nich je korektor 010 Ivory Match Perfection od Rimmelu a ten je fakt skvělej, on má takovej ten jako tubu a takovej ten štěteček nahoře. Já si myslím, že to je docela praktický balení a zase je to korektor, který má takový jako lehčí střední krytí, ale krásně prozáří pod očima, nevysušuje, což já oceňuju a opravdu zase neleze do vrásek, do pórů, je super. A posledním korektorem, který je takový hutnější a který je takový jakoby vyšší level, který já používám, když opravdu mám tmavý kruhy pod očima a když potřebuju hodně zakrývat, tak je CC korektor od Max Factor v odstínu Dark Spots Dark. A musím teda říct, že tenhle korektor je takovej už jako hutnější, takže kdo máte už hodně třeba vrásky pod očima, tak nevím, jestli bude vhodnej. A vzhledem k tomu, že je i takovej jako krémovější, tak se nejsem jistá, jestli bude vhodnej na mastnější pleť. Doporučovala bych ho tedy spíše na pleť normální až suší. On má takovej skvělej lososovej, nebo na lososovělej odstín bych řekla a poměrně hodně světlej. Takže to okolí pod těma očima krásně prozáří a právě i zredukuje takový ty šedý, fialový a namodralý kruhy pod očima. Tenhle korektor je potřeba zapudrovat, protože jinak se opravdu slejvá do vrásek, ale jestli potřebujete fakt hodně prosvětlit, tak je super. No a poslední věc, kterou tady mám, tak jsou tři báze, protože já báze používám hodně ráda, jelikož, jak jsem říkala, mám pleť suchou, takže potřebuju už trošičku jako víc hydratace. Mám tady tři báze z drogerie, mojí absolutní stálecí a mám podle mě miliontý balení téhle báze, tak je báze od Dermacolu. Já mám zrovna v ruce Pearl Energy, ale používám i Gold, používám i tu klasickou Satin Base. Podle mýho názoru jsou všechny stejný, jsou to takový ty klasický silikonový báze. Podle mě tahle báze není vhodná na mastnou pleť, ale na pleť suchou je naprosto skvělá. Ona i trošičku jako zhydratuje, vyhladí a připraví prostě tu pleť pro nanesení make-upu.
No, potom tady mám bázi, která naopak si myslím, že je vhodná na pleť i masnější, a to je Lasting Finish Primer právě od Rimmelu zase. A to je taková báze, která je jako bílá krémová a ona vám neudělá takový úplně jako masný finish a nezhydratuje tolik, ale spíš, já si myslím, že tahle báze obsahuje glycerín, protože krásně opravdu vám, dalo by se říct, nalepí ten make-up na pleť. Tohle, když se dáte, tak to opravdu drží naprosto skvěle do odličení ve stavu, v jakém se to ráno nanesli. Já se schválně kouknu, jestli to má glycerín, protože to by mě samotnou zajímalo. Protože ten glycerin právě dělá to, že vám připlácne ten make-up k té pleti. Má obsahuje to glycerin, takže to jsem se trefila. Takže opravdu, pokud chcete něco, co vám přilepí ten make-up, aby se vám nehejbal, neroztejkal, tak si pořiďte Lasting Finish od Rimmelu. No a poslední báze, která je naprosto skvělá, tak je od Maybelline Instant Pore Eraser Baby Skin, kterou bych opět doporučila teda spíš na pleť suší, protože je taková hodně hutná, hodně taková jakoby mastná a silikonová. Takže kdo máte problémy s pletí a trpíte na ucpávání porů, tak bych to opravdu nedoporučovala, i když tady je Instant Pore Eraser, ale spíš tady nasuší pleť a na to krásně tady vyhladí a připraví na nanesení make-upu. No a poslední věc, kterou vám úplně řeknu v tomhle videu, tak je můj tip na novinku z drogérie, která mě absolutně nadchla. A od té doby dneska taky mám na sobě tohle trio. Od té doby, co jí mám, tak vlastně nepoužívám skoro vůbec nic jiného, protože podle mě tohle se Astoru fakt povedlo, proto jsem říkala, že Astor umí make-upy. A to je tedy Skin Match Protect Foundation a je to teda hydratační make-up novej od Astoru. Já ho mám v ruce v odstínu 100, ale dělají ještě i porcelán, což je skvělý, ten já budu určitě používat v zimě. Tenhle make-up má střední krytí, dokonale splyne s pletí, hydratuje, naleze do porů, do vrásek. Podle mě na normální a suchou pleť naprosto úžasný make-up, určitě se na tuhle novinku podívejte. Ale co je hlavně skvělý, oni k tomu dělají i prozařující Skin Match Protect Primer. To je taková narůžovělá báze, která neskutečně krásně prozáří a ten make-up se vám zase na tu pleť úplně se jako přilne, vcucne do té pleti a udělá vám nádherný photoshopový finish. Já nevím, jestli to dneska na tom videu vidíte, že opravdu ta pleť vypadá podle mě úžasně, protože i ta báze je skvělá. Fakt super. No a mají k tomu i korektor, který já mám v odstínu 001 Ivory a řekla bych, že je docela tmavý, že bych snesla světlejší, protože já mám ráda to oční okolí prozářený. Takže v zimě určitě budu potřebovat světlejší a on je docela zajímavý, protože má takovou houbičku kulatou zase jakoby s dírkou ve prostřed. To krytí bych řekla, že je takový střední a zase nevysušuje prostě to oční okolí, krásně drží, neleze do vrásek, do porů, je teda potřeba zapudrovat trošičku, ale je fakt skvělý. Takže jestli máte suší pleť, tahle novinka podle mě se hodně povedla. Tak to už by bylo úplně všechno, vy mi dejte vědět, jestli jste našli v tomhle videu nějaký tip, jestli nějaký z těch make-upů vyzkoušíte, protože to by mě moc zajímalo. A taky bych byla strašně ráda, kdybyste mi dolů napsali, jaký je ten váš nejoblíbenější make-up z drogérie, korektor z drogérie a třeba primer nebo pudr. Určitě mi napište, jaký kvatro těchto produktů používáte nejradši a jestli třeba používáte ty báze. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!